Takže čau, Leně, a tady je Natka. A já jsem Zuzanka. Pozor. Já jsem doopravdy Nikola, ty zapracenej smrátku. Ježiš. Čuchni, jak vypadáš. Ježiš. Já nevím, jak s ním na to. James se zamiloval do svého zadku. Já nevím, jak s ním na to, víte? Ne! Já nevím, jak s ním na to. Pomoc. On je takový kecací. A on je retardovaná. A hnusný. On je retard. On má krásný zadek. Jo, velice krásný. Najdi si mě. Protože jsem doga. Jsem doga, tak mám hezký zase zadek. Zase řekni, kde je a já vybav. Proč to říkáš, když natočíme? Teď jsem se nelekla. Já už mám husí kůže. Počkej. Bah! Prostě kecací video, končí na skvělou. A už je to. Sakra. Jestli jste to viděli, tak se moc omlouvám, jestli jste viděli. Zuzka, já ti zabiju. Hele, mrtvola. Au. Je zima, buď si budeš dělat krásně a nech to. Té skleničky si nevšimejte, to mám jako opěradlo na pozadí. Na moje pozadí, na tohle pozadí. Hele, co to má? Jestli Zuzka bude nějak dělat jako nějaký ty zvuky, tak se omlouvám, ona si na něco hraje. Že je to škoda. A co je škoda? Že nemůžu teď ti volat. No jo, jenže to je jedno, Zuzko, já už to nemám stoplý, takže můžeme zase hrát. Mám fakt... Hele, já už nemám telefon, já jsem se vrátila. Odnoďte Jamesův zadek. Já jsem se ho dala na nabíječku, ten telefon. Jako jenom, že mi ho to ta... Zuzko, nekecej už! Hele, já už musím, když tak ti zavolám. Jo? Aha. A čím ale? To je jenom, už prostě běž. Tak, Zuzka asi už nehraje. Ne! Tak chtěl bych vám... Já jsem tvoje máma, takže pro tebe nejsem žádná Zuzka. Já se nehraju, já si s tebou nehraju na to, na co ty hraješ. A mě napadlo, že tenhle ovčák, bude natáhnout... Jože, slabně už! Já vím, že chceš být doma, ale... Už tím, že jsem kecel, Zuzko, já prostě si na to nehraju, co ty na to. Ale jakože já jsem ti koupila ty nové peče, pak já ty si s nimi hraješ. Já natáčím na YouTube a pojď natáčet taky, je to Zuzka series, tak jako tam máš mluvit i ty. A s pečopákem. No, tak to nebude Zuzka series. Já jsem Tak si pojď hrát s pečopákama. A co to je domluva? Ty určitě lžeš, že včera skončila. Já skončila, ne. No tak si trení. No tak budeš mluvit takhle. No. Magie, no, to je hezká barva. Já si někam ještě budu muset zajet. Pane bože. Já jsem dokrátku něco na nepotřeboval. Rebel, vole. Dělej na srdci, dneska půjdeš na moderní hráče. Co? Ty máš být kráva přece, ne? Takže si stoupni. Myslíš tu čapku? To já ani náhodou. Musíš. Nemusím. Dneska jdeš na vid, mají být česky, čepici. Nějaké, ne, teda ty tam představuješ. Já tam nechcu. Ale musíš tam jít.
No Když tak jsem si. tě tam už přihlásila. Já tam nechtěla. Když se tam přihlásí, tak se tam musí jít. Já jsem nemocná. Prostě tam půjdeš a hledváš nějaký kraviny. Ne. S tebe. Já na to, Zuzko, s tebou nehraju. Ale ty si jako hraješ jen s počípákami, já nebudu už plátit, jo? Tak si trhni. Co to říkáš ty hře? To není sprostý. Je to jenom, tady takový... jsem ti vyhrála jednu korunku. To je moje koruna. Co se mi hrabeš v peněžence? Já ti nehrabu, já se hrabu mý. To je moje peněženka. Hej, teď jsi to rozeptala, počkej. Ježíš, nevál mi tu peněženku, sakra. Ale štík. Jsem boháč. Jsem boháč, mám diamant zelený. Zelenou miluju. Ono se to nehejbe. Hejbe se to. A ono to vibruje. Tak já? To je vibruje, to může. No tak Zuzka, teda už tady není. Teda jako nešla domů, ale jenom odešla. Takže ahoj.